Každá Venuše má dva životy. Jeden původní, pravěký, kterým žila před mnoha tisíci lety, a ten druhý, do kterého ji probudili archeologové při jejím objevu. Svůj pravěký příběh jistě žila také Hedvika, nalezená v roce 2008 magistrem Čižmářem v Mašovicích. Šlo tenkrát o mimořádnou událost, která byla doprovázena patřičným mediálním zájmem. O to víc nás dnes zaráží, s jak malým zájmem se setkal jeden z největších archeologických objevů na Znojemsku. Nález překrásné Venuše z hlubokých Mašůvek. Psal se rok 1934 a pan řídící z Boskovštejna František Vildomec byl na vrcholu své archeologické kariéry. Přestože měl mnohaleté zkušenosti z dob spolupráce s Jaroslavem Paliardym, určitě netušil, že ho právě tady, v hlubokých Mašůvkách, na trati zvané Nivky, čeká největší objev jeho života. Bohaté nálezy z období moravské malované keramiky naznačovaly, že půjde o mimořádnou lokalitu. To také dokazovaly celé série hliněných sošek, takzvaných Venuší. Jednoho dne se ale začaly dít věci. V denní dávce vykopaného inventáře se objevila hliněná noha, která nasvědčovala tomu, že půjde o torzo mimořádně velké figury. No, ta se nenašla najednou. Některá částka se našla až 20 metrů daleko od té druhé. No a tak po sídlišti to bylo rozházené. Unikátní magnetofonový záznam hlasu Františka Vildomce, který byl pořízen v jeho 90 letech, prozrazuje mnohé. Nevšak skutečnost, že ve snaze získat všechny části Venuše vypsal 5korunovou odměnu za každou další nalezenou část. A tak se znovu přesývaly celé hromady již prozkoumané hlíny, aby se našly i ty nejdrobnější části sošky. Ty byly roztroušené na ploše dlouhé téměř 50 metrů. Bylo jasné, že figuru půjde zrekonstruovat a že půjde o mimořádný unikát o výšce téměř 36 cm. František Vildomec sošku s neuvěřitelnou precizností slepil a výsledek předčil veškerá očekávání. Byla nádherná a málo kdo dnes ví, že měla bílou barvu, která byla při nešetrném pořizování kopie v Praze odstraněna. Unikátní svědectví nám o nalezené sošce podává také syn objevitele, Vědomil Vildomec. Když měl zájem, aby se o to dověděli archeologové v celém státě, tak poslal fotografii a takové náležité archeologické říkání archeologům do Prahy. Ovšem napřed se jim ztratila fotografie a když se znovu doptával, proč nemají zájem, tak se jim ztratil text. A tak se stala zajímavá věc. Za tatínkem jezdívala paní starohraběnka Salmová z Budkova. Velmi se zajímala o archeologii a tak když uviděla tuhletu sošku, tak rázem poznala, že je to unikátní věc a vytkla hned tatínkovi, že se o tom neví. Tak si tatínek posteskl, jaký nezájem v Praze u odborníků existuje. Tak si paní starohraběnka vzala několik fotografií a říká, že to zařídí. Protože jela v té době za bývalým císařem Vilémem, který žil v exilu, tak se s ním poradila, kde v Německu existuje nějaká odborná instituce, která by to uveřejnila. Císař Vilém jí poradil, že v Mnichově existuje středisko umělecko-historické a tak se stalo, že Venuše v hlubokých Mašůvek byla poprvé uvedena ve známost v Mnichově v časopisu ve zkratce IPEC, kde byla napsána jako autorka starohraběnka Salmová František Vildomec a byl uveden slavný nález hlubokých Mašůvek. Ovšem bohužel se tatínek za to zlobil, protože tam bylo napsáno, že snad ani tak něco hezkého nemohlo být ve střední Evropě na Moravě vyrobeno, že to bylo dovezeno. Byl to mylný názor, který později František Vildomec vyvrátil. Venuše z hlubokých Mašůvek na Znojemsku se stala ozdobou a symbolem nejen Vildomcovy sbírky, ale brzy také mnoha učebnic archeologie. Je nádherná a umělecké stvárnění je natolik nadčasové, že by nepochybně obstála v kterékoliv ze světových galerií moderního umění. Dostalo se jí ale jiných poct a uznání.
stala se ozdobou několika světových výstav a její kopie nechybí téměř v žádné větší expozici pravěku jak u nás, tak v zahraničí. Venuše z hlubokých mašůvek se stala součástí naší národní kultury a po prodeji Vildomcovy sbírky našla svůj nový domov v Moravském zemském muzeu v Brně, kde je uložena v trezoru na bezpečném místě.